Bobby, Bobby, nahoru, pojď nahoru. Šikovka, pojď nahoru. Šikovná, pojď. No to víš, že jo? Pojď, Bobinko, dokola, pojď, tato. Pojď dokola, pojď, ještě jednou. Pojď dokola, než ty kotou, pojď dokola. Hodná holka. Tak. Koto, Bobby, koto. Bobinko. Koto. Ale ne, udělej ho sama, jo? Koto, Bobby, koto. Bobino. Šikula si. Bobino. Koto. Udělej koto. Šikulka. Tak je hodnouka. No jo. Bobino. Bobby. Pojď dokola. Ne, dej mi to. Pojď dokola. Ty jsi trubka. Pojď dokola. Ne. Jsem předvedla, to. Bobinko, dokola, pojď dokola. Ne. Bobby. Dokola. Ne tak. Dokola, pojď, dokola, takhle, pojď dokola, Bobby, pojď dokola, jsi trumpeta, pojď dokola. Pojď, šikulka, na to. Hodná holka.